Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Odvaha, jděte si za svým. Pokud chcete dojít na své cestě k svému cíli, určitě budete potřebovat alespoň špetku odvahy. Odvaha je nepostradatelná vlastnost pro každého z nás. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.